Já mám vás jenom takový dvě otázky, pane Čunku. Chtěl jsem se vás zeptat, prosím vás, na ten článek, který vlastně vyšel v Praha IN. Jak tam tvrdíte, že i hned byste seškrtal dávky Romům? Jak jste to myslel? Já jsem ten článek nečetl. Vy jste ho nečetl? Ne. Tady píšete, stát by měl především seškrtat dávky té části Romů, kteří celý život nepracují a žijí ze sociální podpory. Jak jste to myslel? Já jsem to... Bylo by dobře, abych si ten článek přečetl, samozřejmě já jsem ho nepsal, já jsem s někým mluvil, to znamená, nevím, jak ten článek napsali, tak to je asi první věc, kterou bych měl udělat, ale jinak tedy, jak myslím, co se týká podpory, ale to nejenom, já jsem se tam vyjadřoval i k Ukrajincům a k Romům, prostě všichni, kteří přijdou do České republiky, tak po nezbytné několika týdenní aklimatizaci, a to se netýká Romů samozřejmě, kteří tady už žijí, ale řekněme Ukrajinců a tak dále, aby někdo mohli bydlet a tak, tak mají pracovat. A, to je v pořádku, pane Čunku, tomu já rozumím. Ale mě jde o tuhle větu, kterou jste pronesl. Já jsem to myslel takto, že všichni, kteří mohou pracovat, musí pracovat a nemají brát dávky. Počkejte, pane Čunku, vy jste tady řekl ještě jednou, poslouchejte. Ne, počkejte, já vám řeknu, pošlete mi ten článek, já si ho přečtu. Počkejte, a vydáváte rozhovor a vy nevíte, vy si to nepřečtete? Ne, to mnozí to nepošlou do... Teď už to je dva dny minimálně na serveru. Ale já to nevím, aha. Já jsem na dovolené, dobře. Rozumím, ale pane Čunku, vysvětlete, vy jste to musel říct. Stát by měl především seškrtat dávky té části Romům, kteří celý život nepracují. Kdo to je? Kdo jsou ti Romové? Komu byste to chtěl vzít? Jakým způsobem? Ne, tak teď je to, tak to je v té poloze, možná je zkrátky, proto vám říkám, že to musím přečíst. Dobře. Protože já jsem řekl, že všichni lidé, kteří pobírají dávku, a tam se to týkalo především toho sporu Ukrajinců a Romů, tak, ale já jsem řekl, že se to týká i všech ostatních, kdo může pracovat, a tedy kdo nechce pracovat, nemá dostávat dávku. To je tak v pořádku, tomu rozumím, ale té části Romů, víte, kolik žije v České republice Romů? K té části Romů, která může pracovat a nechce. A víte, tak, kolik žije v České republice Romů? V České republice oficiálně je méně Romů, než je. To znamená, neoficiální číslo, to znamená, že tady pobývá asi... Ne, pojďme oficiálně, 21 tisíc. Takže kolik z těch 21 tisíc je na sociálních dávkách, víte to? Oficiálně jich je daleko víc, těch 21 tisíc. Je těch, kteří se přihlásili k romské národnosti. Tak, to jsou Romové a teď o nich mluvíme a vy o nich mluvíte. Ne, já o nich nemluvím. Já nemluvím o těch, kteří se k něčemu přiznají nebo nepřiznají. Stát by měl především seškrtat dávky té části Romů, kteří celý život nepracují. Takže z 21 tisíc, kolik to je lidí, kteří nepracují, víte to? Ne, já to vím, ale druhá věc je, že to číslo 21 tisíc je naprosto nesmyslné. To je číslo, které vytvořili oni sami tím, že se přiznali nebo nepřiznali. No, tak teď ale mi řekněte, je, kolik z toho je nepracujících. Ale jiná věc je, že to celé je uvozeno kontextem, že se to týká všech. Ale vy jste to řekl, že se to týká všech Romů, části Romů, teď nebo tady píšete části Romů. Ne, já jsem řekl, že se to týká všech obyvatel a bavíme-li se o Romech, tak to tam bylo, my jsme se bavili o všech obyvatelích, já jsem to řekl, že se to týká všech obyvatel a všech, kteří sem přichází, to se týkalo tedy v tomto smyslu Ukrajinců, a tam se mluvil o tom, že prostě nemáme vychovávat lidi na práci, to znamená všichni, kteří tady přijdou, mají pracovat a Romové, kteří mohou pracovat a nechtějí pracovat, nemají dostávat dávky. A to je celé. Jako jde o to, že všichni lidé, my jsme se bavili mimo jiné o ekonomiky přes státu, já jsem řekl, že ti, kteří nemohou pracovat a nechtějí pracovat, tak ti nemají dostávat dávky. V pořádku, to tomu a pak, rozumím. A pak byla otázka na to, proč se
Romové a Ukrajinci bijou a jestli to není proto nebo pro ono. Já jsem řekl, že nevím, proč to je, ale jisté je, že obě ty skupiny mají především dostávat dávky na základě toho, že začnou pracovat. Dobře. Pane Čunku, ještě jednou vám přečtu citace, které tady jsou a jak se ten článek jmenuje. Jiří Čunek, / Ihned seškrtat dávky Romům. Jsme všichni my Romové na dávkách? Ale vy jste novinář, tak víte, že já jsem to takhle neřekl. Já nevím, já jsem ten článek nepsal, ten si článek psal člověk. Já jsem ho taky nepsal, tak se zeptejte toho, kdo to psal. Ale to jsou vaše citace, pane Čunku. Ale to zcela jistě není moje citace. Nejsou to vaše citace, takže... Zcela jistě ta citace byla širší. Tak ještě jednou, poslouchejte, jo. Jiří Čunek, / Stát by měl především seškrtat dávky té části Romů, kteří celý život nepracují a žijí ze sociální podpory. Takže moje otázka, kdo to je, kolik těch Romů je a z čeho vycházíte, z jakých čísel? A já vám na to říkám, to, co jsem už řekl, opakovat to nebudu. Dobře. Jsem na dovolené, tím pádem nesleduju tady tyto věci a ani jsem ten článek nečetl. Ani jsem ho neautorizoval. Dobře. A až se vrátím příští týden, tak už to bude zřejmě zapomenuto, ale pokud nebude, tak ho budu nějakým... No počkejte, ale vaše povinnosti by mělo být, teda jestli to chcete napravit, tak sám byste se k tomu měl potom asi nějak jakoby postavit. Poslechněte, jakou mou povinnosti, já jsem nic neudělal. Já jsem poskytl citaci, která je nezměrně širší a oni si z ní něco vybrali, no tak co já s tím teď nadělám? A vám se to hodí? Mně se to nehodí, já jsem nedovolená. Dobře, tak si užijte dovolenou. Já teď s tím nic neudělám, rozumím. A já jsem to ani nevěděl a vy jste mě zavolal, tak jste mě o to informoval. Rozumím. Já jsem se z toho sesypal, celá moje rodina utone kvůli tomu ve vodě tady a hotovo. Tak co si, vy z toho děláte věc, kterou já bych, je to tak, jak vám říkám. Dobře. No a co? A myslíte si, že si vezmu letadlo a poletím domů? Teďka to ne, to ne. Já jsem chtěl vědět jenom váš názor, z čeho vycházíte, takže... No a můj názor je ten, který jsem vám řekl, že se to především týká všech lidí, kteří nechtějí pracovat a mohou pracovat. Dobře. A v České republice chybí lidi, chybí pracovníci a furt dáváme a furt podporujeme, si kupujeme ty lidi tím, že jakoby si je furt dáváme nesmyslné dávky. Dobře. Takže to byl důvod a týkalo se to všech a tento odsek se týkal jenom toho sporu, jestli tedy Romové protestují tedy proti těm Ukrajincům a já jsem tam řekl, že vůbec nevím, jak to bylo, ale jestli opravdu říkají, já jsem to říkal tomu redaktorovi, jestli oni opravdu říkají, že se bojí o své dávky, tak tomu jsem se takto asi vyjádřil. Dobře. Ale v celém tom kontextu dávkového systému. Dobře. Užijte si dovolenou a děkuji vám, že jste se mnou mluvil. Tak naschle. Naschle.